Ahoj přátelé, tady Petr. V tomhle videu bych vám chtěl doporučit 8 knížek, které já považuji, že jsou nejlepší v kontextu politiky a toho, jak člověk může lépe pochopit, jak funguje dneska globální i česká společnost. Na první místo dávám knížku Juvolnou Harary, knížka Sapiens, a na druhý místo knížku Juvolno Harary, homo deus. Tyhle dvě knížky od tohoto autora jsou super, protože vám dají velký nadhled nad vůbec historií celého lidstva a je tam spoustu zajímavých věcí, takže rozhodně doporučuji Juvel no Harary, jedna knížka Sapiens a jedna knížka Homo Deus. Na třetí místo dávám knížku od Timothy Snydera, knížku Tyranie, skvělá věc. Ta knížka je poměrně krátká, ale hodně hutná, hodně výživná. Takže audioknížka Tyranie, Timothy Snyder. A na čtvrté místo dávám knížku Doba z druhé ruky od nositelky Nobelové ceny Světleny Alexejčové. Rozhodně doporučuji je to hodně silný a myslím, že vám to dá takový trošku nadhled na to, co se děje na východě. Takže Doba z druhé ruky Světlena Alexejčová. Z českých knih dávám na páté místo jiný TGM od Pavla Kosatíka. A dále uh, slepé skvrny od Daniela Prokopa a dále opuštěná společnost od Erika Taberiho. Všechny tyhle tři české knížky uh, zase uh, pomůžou pochopit trochu, jak funguje česká společnost. A jiný TGM uh, je hodně zajímavý hled právě do první republiky a vlastně dává trošku pomoc pochopit uh, Masaryka trošku z jiné stránky, takže rozhodně doporučuju. A na poslední osmý místo. Dávám knížku Pán prstenů, protože za mě je to furt nepřekonaný dílo, co se týče právě pochopení boje, dobra a zla a vlastně výzev, který, a kterým čelíme. Takže já si někdy dělám srandu, že Česko je takový hobytín a rozhodně knížka Pán prstenů je taková klasika, ale myslím si, že je to knížka, která je hodně nadčasová. Takže těchto osm knížek, Juvelno Harari Sapiens, Juvelno Harari Homodeus, Timothy Snyder, Tyranie, Doba z druhé ruky Svědlena Aleksejčová, Jiný TGM, Pavel Kosatík, Slepé squirny Daniel Prokop, Opuštěná společnost Erik Tabery a J.R. Tolkien, Pán prstenů. A když zadáte kód PRO25, tak všechny tyhle knížky dostanete o 25% za výhodnější cenu na audiotk.cz. Jinak já si myslím, že právě vzdělávání je klíčový právě pro nějakou společenskou debatu. Protože čím člověk se více vzdělává, tím je potom schopný lépe argumentovat a nechodit do těch uh, sporů nějakým způsobem agresivně nebo pasivně agresivně. Ale ty diskuze jsou potom strašně zajímavé i s lidma, kteří mají jiné názory. Takže vzdělávání je jádrem moudrosti a proto já mám rád audioknížky, protože se člověk neustále může vzdělávat, když třeba cestuje. Takže vedle podcastu audioknížky Skvělý zdroje nějakého kontinuálního osobního rozvoje. Mějte se krásně, ahoj!